všichni vidíme změny, které na planetě způsobujeme. Svým chováním měníme její tvář. Já na ty prohřešky vždycky poukazoval prostřednictvím malby. Vydali jsme se na cestu, která vychýlila přírodní síly z rovnováhy, na cestu, která je neudržitelná. Bojujeme s živly, místo abychom se od nich učili. Vzduch, to je naše zodpovědnost. Zem nás učí hledat rovnováhu. Voda, na její čistotu jsme odkázáni. A oheň je zdrojem energie, motorem života. Každý element je důležitý, jako kousek skládačky. Proto musíme hledat nové cesty, jak se posouvat vpřed, ale i jak vracet zpět. První příklady této metamorfózy už vidím. A tak je maluju.